Karvinská kina jsou velmi oblíbená, máme hned několik možností, kam na snímek zajít. Rok 2019 a možná i plány na rok 2020 nám prozradí vedoucí karvinských kin Jakub Gajdica. Ahoj. Ahoj. Na začátku, která kina fungují? V současné době Městský dům kultury Karviná provozuje tři kina. Je to kino Centrum na třídě Těreškovové, kino X v budově Městského domu kultury na třídě Osvouzení a v letní sezóně je to letní kino Karviná v parku Boženy Němcové. Kdyby se měl třemi slovy výstižně vyjádřit, jaký byl rok 2019 pro kina, která slova by to byla? Tak asi úspěšnost, kvalita, spokojenost. Uh-huh. A jak bys charakterizoval rok 2019 obecně? No, pro nás rok 2019 byl znovu rekordní, s tím už jsme ani nepočítali. Znovu přišlo skoro o 10 000 diváků v Karviné více než v roku předchozím, což opravdu už jsme nečekali ani v minulém roce, že to pořád půjde nahoru. Pojďme si říct pár nej, který byl nejúspěšnější film. Takže, jak jsem říkal, loňský rok byl rekordní a tím největším rekordmanem byl český snímek Ženy v běhu, který vidělo přes 5700 diváků, což je vlastně absolutní rekord jednoho snímku v jednom roce kina Centrum nebo obecně karvinských kin. Komu patří Stříbrná příčka? A Stříbrná příčka, což není až takové překvapení, je to komiksová adaptace poslední díl Avengers Endgame, který vidělo téměř 4000 diváků. A třetí příčka? Tak na třetím místě se umístil snímek Bohemian Rhapsody, který vlastně před dvěmi roky byl nejlepším nebo nejúspěšnějším snímkem v Karviné. A dohromady v obou letech vlastně ten snímek viděl přes 6000 diváků, což je taky rekord. A co by si zhodnotil jako nejpovedenější akci? No, nejpovedenější akce v minulém roce asi bylo předpremiéra filmu Trabantem Tama zase zpátky. To zase Karviňáci vlastně vyhráli v rámci republiky uvedení tohoto snímku u nás v Karviné, takže to nás strašně potěšilo a nebyla to vlastně naše zásluha, ale našich diváků. A na kterou rád osobně vzpomínáš ty? No, už jsem tady mluvil vlastně o filmu Bohemian Rhapsody. My jsme ten snímek hráli jak v minulém, tak předminulém roce a v minulém roce jsme ho hráli i v letním kině. A vidět ten nádherný film v těch kulisách toho amfiteátru letního kina, tak to byl asi pro mě a dalších nějakých 700 dohromady diváků největší zážitek. Kromě filmu, které akce byly v roce 2019 zajímavé? Kromě klasických filmových projekcí, to jsou samozřejmě projekce různých záznamů koncertů a podobně, ale asi nejvíc, co nás pořád baví a rádi to rozvíjíme, tak to jsou vlastně ty různé cykly, které děláme. A jsou to jak třeba art kino, což jsou takové filmy pro náročnější diváky, nebo babské kino, což je cyklus projekcí speciálně určených pro ženy. Je to biograf senior, což jsou zase projekce pro karvinské seniory nebo pohádkové středy. Mm-hmm. Rok 2020, prozradíš nějaké plány na rok 2020? Takže v roku 2020 budeme pokračovat v tom, co děláme, to znamená, budeme se snažit, aby ta dramaturgie karvinských kin byla pestrá, zajímavá, a zábavná, ale třeba i poučná. A na jaké snímky se můžeme těšit? Je už něco, o čem víš, že to určitě vystřelí v rekordní návštěvnosti? Tak ono vždycky predikovat ten úspěch filmu je poměrně složitá disciplína, ale určitě myslím si, že bude hlad po takových těch komiksových adaptacích. To znamená určitě Black Widow nebo Wonder Woman, ženské komiksové hrdinky, tak ty určitě do kin hodně diváků dostanou. Nebo například pokračování úspěšné série Rychle a zběsile 9 z českých filmů, to bude určitě třeba Jan Žižka. A pro děti? No, letošní rok se ponese v barvě žluté, řekl bych, v těch dětských filmech. Kromě jiného totiž bude nový SpongeBob a nový Mimoni. Plánujete i nějaké provozní novinky nebo modernizace? Tak řekl bych, že všecká kina v současné době jsou opravdu zmodernizována, takže tam si myslím, že možná tímhle směrem teďka nemusíme jít. Ale co je určitě takovou zásadní změnou, takže jsme prodloužili pokladní hodiny Kina Centrum, kde už vlastně od letošního roku máme otevřeno od 2 hodin odpoledne. V minulých letech tomu byly o 4 hodin, takže zase je to takový krok k tomu, že diváci opravdu mají v Karviné veškerý komfort a nemusí za filmovou zábavou jezdit do jiných měst. Přeji, ať je i v tomhle roce rekordní účast, ať se můžeme těšit na skvělé snímky a akce a děkuji za rozhovor. Díky. Na viděnou. To byl Jakub Gajdica, vedoucí karvinských kin.